Hele, ten modrý lev je, víš kdo? No vím. No. Nejde mě to přijmout, nevím, co s tím mám. Tak musí to jako, počkej, tak já ho pozvu. Jestli chce. Nechce. On nechce. A vím, proč nechce, protože nevím, co si tady jako honíš, jako. Ty máš fakt dost, ty vole. Ty bys měl jít spát. To je ten fejkovej, ne? Já nejsem žádná buzna, hele, uklidni se, vole, ty Milané, vole, a táhni chrápa do prdele. Jo, je to fejkovej a je to Milan Kolář. Ty budeš mít takový průsery, ty vole, hochu. Že se z toho až zapotíš, ty vole. Ty vylízanec, ty vole. Už můžeš jít spát, protože já už jsem tě stlumila na celé vysílání a můžeš jít, ahoj. Jako, že tě to baví, ty vole, dělat nějaký kraviny, ty vole. Je furt hrotit? Furt hrotit, vole. Ty vole. To je jak blázen, ty vole. Ty vole. Já bych mu bejt jeho mámu dala takovou přezdržku, ty vole, rozšlapala telefon a všechno. Já bych nemohl, jako ruce, jo, to bych ho zabil. To bych nemohl. Ale tak vidíš, že jsme v pohodě, nebo tak, jako jestli chce, tak si může s náma pokecat, nebo tak. Jako vyslechneme jeho třeba něco, jo, odpovíme mu, ale on tady jede hroty, on má do lidí. Jenom hrotí, no. Jenom uráží lidi a... No, vyhrožuje jim a takovýhle, jako, kdo to má jako zapotřebí. Jako, to může jít mezi kriminálníky, aby mě hrotili a vyhrožovali, nebo něco. A ne. Škoda, že zrušili tu vojnu, tyjo. Přesně tak. Každýho bych tam dala. Ale mně se to jakože vyhlo, vole. No, já jsem měl jít na odvod. Jo. To, že mám nějaký problémy, jako nebudu říkat jaký. Jo. Jo, prostě blbě jsem se učil, alergik, vole, jsem. Tak skrz tady toto jsem astmatik, vole, jo. Alergik, astmatik, vole. Mám prostě různý, vole, takový, ale ještě nikdy mě to nechytlo. Jako musím zaklepat, vole.